Čaute lidi, vítám vás u dalšího takového minivlogisku, protože jsem se natáčela, ale tohle je možná short, možná ne, nikdo neví. Pojedeme, ne, jsme na akci, pojedeme tady to jedno hezky tady se Segrou, který nenatáčí kupu. Taký vlogisek, tak vlogisek! Tady, vlogisek! Vlogisek! Tak, čau! A budem volat. Já jsem řekl, že si sypnul gatí. Když to měl tátu lidí, já jsem se tím pokakala trošku. Já taky. Jsem si hodně vás takhle, jo. Co by lidi potím přitom? Jde jeden. Nazdar, zdravím. Taky tě zdravím, holka. To byl podle mě buď Štadler nebo tady ty vepře. Štadler byl Relax. Já jsem to řekla, ale já jsem řekla Štadler místo Relaxu. Stále jedeme, klepe se mi ruka, jak sedmi potrovi a jedeme. Musí to je hezká fotka, ne? Jo? Ej, tam vidět i regionu. Je Regina, tam je viděno, vidíš to. No to právě... Já to právě hodila tak, aby tam byly vidět všichni taristy. Dokonce tam je vidět i tamhle ten zádu. A i Regina byla vidět. Já si udělám. Táta mluvil, ha? Pardon, lidi, můj táta fotí vtipné fotečky, asi je za to. Ale jako... To je svoji lidi. Jo, jako my jsme natáčeli, jsme byli na kolotoči a teď natáčíme na vlaku. Jo, jako jeli. Budu to vrže. Je stará mašina. Maximálně se to rozpadne, to je v pohodě. Já myslela, že by spadlo pití. Hej, Luči, já myslela, že mám Tak čau lidi.